U tohoto videa a dnes si zahrajeme počkej, jak se to jmenuje? Last Day on Earth. Počkej. No a počkej. A dneska si to teda zahrajeme. Je to takový začátek, něco málo se to udělal, ale fakt strašně málo. Kde vám to aj ukážu sám. A než se to teda načte, no. Tak to vypadá, promiňte, asi mám rýmu zase, no. A ještě něco pozbíráme. Tu máš ty svině. To vemem. A toto. Tak, hotovo. Tady jsem něco vzal z inboxu už. Jako tuto zbraň. Tak. Vytvořím si sekeru. Kraftění myslím, jo, tady. Já půjdeme ještě vykrásnit jednoho týpka. Ne teď. Alebo ne teď ještě. Až bude mít hodně kameru. Aha, tady. Tak, to máme. Jdeme nechci týpáku. Sakra, zase se to všelo. Nevadí. Tak, to mám. Tak, toto zničí. Co? No, pojď, tak. Aha, to potřebuje. OK, no. Mám full inventář. No, tak tady to. Tak to pozbírám. A gotovo. To webu. Tady toto zničím. Já mám na full inventář, OK. Tak, všechno to tady poničím. To kolik máme věcí? No dost, to se nám třeba bude hodit. No do svého rovečku. Já nechci auto dávat.
Aha, no nic, počkej. Já si to postavím ještě to. Tak. To asi zničím. Tak to mám. Tady jsem měl totálně velký dům, tady úplně skoro přes celou moji mapu. Počkej, jak se dělá baťoch? Batoh. Jo, tak to bude mít. Nice. Okay. Tak. Mám to. Okay, tak. Skladá, chci. Tak. Já si vykraftím. A do... No, tak potřebuji toto. Musím to ještě natěžit nějaké stromy. Tak. Máme. A toto. Tak to mám. Tak. No také po něm nějaké věci. To. A půjdu. Pamiętajte lidi, musím natáčet krátký videjka, protože pak potřebuje to ode mě kód a na YouTube myslím. A to nechci. Ale zase budeme čekat jak dementi tady. Ano, je to ale pravda. Protože to fakt trvá hodně dlouho tohleto. Nechci, nejsem moc vybavený. A k tomu to jdu. Můžeme někdy to nějaký hajzlíka okrádat. Já jsem tehdy právě byl až tady úplně. Ale jsem tam chodil někdy. Já jsem jeden bunkr hotovej. Jo, tady jsme. Tak enter. Už jsem mu tam zničil 2 ty... Víte, jak má ty ostny, víte. Já to ukážu, když tak. Hej, OK, jak dlouho se to bude načítat? Jo, už, hurá. Jako nějaký, jo, toto, no, to jsem myslel. Tak, pojdu. OK. To je to, co jsem říkal. Tak se mi vykraftit další. Ty vole, OK, kámo. Děláš si. OK, to teda... A nic, nebudu říkat radši. A to potřebuji sekírku. Tak si...
Kirka, máš tu něco? Beru. Kámo, beru. Kámo, ten toho mám mega moc. To tomu však sežeru něco. No, toho mám až moc. No, něco mu to ještě poslechne, kam to na toto. Kámo, co tu máš? Potřebuju, počkat, toto tady. Vemu. Nice. Jak mu to má strašně moc. Kámo, má tu něco, ty vole, docela dost. Tu má. Tak mu to tady kámo, kámo, sekčí. No tady sekčím celý barák, ok. Nevadí. Je to jeho věc. Dá karotky to. Berem, tady jsem nic to chtěl. Vzít si nějaký to železko, to nepotřebuji, ale šlo je tady. Beru. Tam jdu do dalšího domu. Zajímavé, jak je ta mapa vysoká. Toto teda jsem to. OK. Co? Já už ji nemám. Kámo, nekecej. OK, no, tak mu tam hodím třeba aspoň přespěju na krompač. Kámo, ne, já můžu mít, počkej. Tak může má někde kameny. Nemá. OK, no. Tak to je v prdeli. To byla moje poslední sekírka. Kámo. Jako kolik toho lidi, já mu na to kašlu a já jdu pryč. Co nemáme? Kámo, ale on to má strašně moc. On někdy asi... Kámo? Ty vole, jak to, že jsem si to česky nevšim? OK, no. Tady lidi, já se s váma učíme.